Bai, gure egita. Pero es cosa que te dure por la ciudad. Dipe gratis. Misionero. Hay que escuchar metri joti. ¿Qué? Eren va. En este campo de la posición. Era rique. Viste por la vida. Vite o vice so. Viste ni que virale. Que so fue ni ti vite o vice. No, Strunkovice nezrovnaní jsou. Ano, Strunkovice, ale nad volí, nad baní. Dneska hraje i má. Minule nehrál vůbec nějaký. Má takový košňák, tak to je takový natažený, kouřne hlavou, vidíš? Já se vždycky podíval, kam to bude třeba. Takový rozvážný. Jo, já nevím, nic vrchlýho to není. Ježišmarjá, to je dobré. Já tomu naříkám, že jsem natačil brance cizí vždycky, ne. Ten je mi řekl, já bych měl půl zpátky, tak je to nevážný. Ten razí dvě tyčky, co? Chudák, tyčky. To je to půl desátý. No, Dani, jeď. Jím tě mají, kdy jsi hrál. No, no! Je tam. No! Nevadí, pojďte, kluci! No, ale já se na něj tak můžu hrát. Já s tím neumím vůbec. Kluci to obsadějí a... Nebo no! Kluci! No tak co? Dobře, dobře, pojď, Láďa se neozval, to je divný. A to, se, to byl levý osložilý, ne? Výborně, po druhý, ty. Tak teď rozměnu tak, jak válek nejvalida. To je válka. Takže zatím to není žádný problém. Ne, to je panečku. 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 Ne, Už si offside, ne? Ještě nejsou rozběhaný, ne? Tak za chvíli. Kde tam byla hra, tak tady ještě tady nejde? Tu tady nemají. Ale
No. A je. A ten B. No. Ale. Jirka, to je formál rugby. On to byl offside, ne? Nebyl. Nebyl. Dobrý. Ještě furt bude. Jdete po něm. To se nechápu. Vojta se nenechá. Dostaň na krátko, blbě hraješ. To vždycky zamrní a není z toho nic. No. Tamhle máte úplně... No, no. Tyho. Čau. Chci hrát čas. Oni se jsou do toku, tam mají dva, hele.
Pěkně. Ale pojďte na mě, já nemůžu rozjet. Dobře, za to, jo. Pojď, dělej! Zůstav se tam, zač se na mě! Vysuň to! Tam dál je vás, tam dál je. Dobrý. Už jdeme tam! Tam nikdo není! No! No! Jasný! Thank you.
si dá pohledu, jako podlej. Ej, to ne. Je rád, jo? Říkali ráno, že ty jde se. Čeká. Ale hned! Jdi to tam už! Perno. To není v žádném případě. Ať jdi to! Pěkně. Hoj, tak maj! Na ten vole, to je ten... Nikdy mi nahráte. A hned! Ne, co dělá pečku, tam má prostor. No! Kdyby nedal datel góla, tak ho nedá nikdo. Všichni mají tady v záloze Hunzera. Ten má ten měst. A co to bylo? Nic, jo? Vy to tam! Ne, tak, to je to tady vstát, ale Vojta cusí. Jo, tak to je. No! Za 5 minut to jsou. Za to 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 jo, vy jako mu se nemůže to dojen tak náhoda. To je to tak je další. Se mají dále dolů, ne? Když je nejde jakší, tak tady jakší vlastní, jo? To byla ta ruka. Skoro se ještě nezměnilo, tamhle to má první razy na vysílačku, ne? Pěkný! Nestřihni si bundu, je horko. Tak tam dojdi a pošto za fičku.
To si tady ne. Sí. Ale nejak. Tak se nemusím tam vrátit.
No voy a fai tu. Oi. Ale rozstání to víc. Pojď to víc.
Oni je obírají po sobě. Adame, zaběr tam trošku. To je vlažný. Yeah.
anche se era più meglio ma c'è un po' di hog big hog Půlce tak jako začaly.
Co tam dají? No, mu to spíš uškodilo, když to dneska pozoruju. Dávej to, ale! Vy to a jdeme dřív! To je to jako ponocné. Tam je hrst kořenů normálně.
Dobrý. Zase to.
je taky hovno to všechno. Hele, hele, hele. Oni nevyhráli, udělá kličku, ale no. Ale já
Tak. Máš za sebou.